Ahoj, já jsem Maki a vítám vás dneska u dalšího dílu. Mám tady zase šmoulinku, natáčím to rovnou hned potom a máme tady druhý den a jsme po druhý v práci. Teďka jsem si všimla, že tady mám dokonce i svoji Václavku Linhartovou a mám tady prostě manžele. Dneska máme na úkol samozřejmě pokračovat ve své kariéře a zkusíme si najít někoho, požádat o krystal. Jo. A chce si někoho zkusit najít, jakoby novýho toho vojáka bych si chtěla najít, aby jsme dostali nějaký ty informace. Vysmahni, já chci dělat na tom. Namíchat sérum, syntetické jídlo, jo. Syntetizované sérum, tak uděláme říct tohleto. Tohle je ten první lektvar, který se učíte. Je to, sakra, teďka si nejsem jistá, ale myslím, že to je jakoby špatný lektvar, že vám je potom špatně. Jak jsem to dlouho nehrála, tak nevím, že jo. Ok, máme první sérum namíchaný a jdem si tady pokecat se svým kolegou, protože jsem přátelská. Teďka mě zajímá, jestli se jí to povedlo nebo ne. Tady. Syntetické jídlo, zkažené. Stav netestované. Můžete to i testovat na různých jakoby, lidech, že jim to jako nabídnete, aby to mohli sníst nebo vypít. Vypít nebo darovat sérum. Tak mu to darujem. Přátelsky. Počkat, já teďka nevím, jestli to tam je jakoby samostatně, anebo že mu to jako dám jako darovat. Tak dát dárek. Simoleon, já jim mu jako můžu dávat jako různý prachy, jo, no to určitě. Syntetické jídlo. Ale jasně jdem dělat vzorek analýzy a prohlédnout si to, co jsme si neprohlédli včera. Dali jsme mu dárek. Hezká bedínka. Asi z toho nemá radost. Nevadí. Já už se s tím ani nechci povídat, jo. Máme tady úkol zase zalít rostliny. Tak dáme zalít rostliny, ale oni jsou zalitý. Ale ne, tady máme růžový keř, takže růže. Tady máme hledík, jahodník, jahody, keřík sedmi krásek a zvonek. Teoreticky bychom mohli tam přidat i nějakou kytku ze svých sbírek, ale já si nechám hezky pro sebe, že jo, nebudu se dělit. Experimentovat, dám experimentovat. Vím, že jsem si tady vždycky pak kupovala víc těch přístrojů, protože mě vadilo strašně, jak na tom někdo byl strašně dlouho a nepustil vás k tomu. No, co se dá dělat. Tady máme tu druhou laboratoř a tady máme pak jakoby menší svačinovku. Aha, dokonce tady máme i posilovací zařízení. Požádat spolupracovníka okov, tak požádáme predátora. Jestli teda nějaký má požádat okov. Necháme jí experimentovat, oh, super, tak běž hezky, požádat a analyzovat krystal, takže smaragd, jdem analyzovat, super, celou práci už máme hotovou, takže teoreticky se mohli už odejít dřív, ale čas jsou peníze, takže mě vydržíme chvilku. Dobře, takže jdeme hezky domů a jdem do baru. Hezky za nějakým tím. Jo, ale ještě bych si mohla najít nějaký na ty štěnice. Nějaký stroj na ty štěnice. Já vím, že něco segra, že tady. Nevím, nějaký. Počkat, tak to najdem v nějakým stroji. Je to možný něco? Přenosný bar? Hele, tréninkový bot. No vidíte, ten nový. Ale já chci něco s těma štěnicema. Nevím, nevím. Put project DJ. No nevadí, do příštího dílu si ho asi budu muset najít. O, tenhle ten pult je hustý. No. Do příště si ho najdu. A my jdem hezky, nebo bych se taky měla jít, ha, najíst. Ono je blbý, že prostě při té práci se toho málo stihne a bohužel no. Ani nevím, kde mám zase tu psa tady. Je. O, lidi, akorát mi volá ten, co mě nechce. A jdem přijmout, protože chci tam někoho, ne že zbalit, ale chci informace. Takže tam musím jít a získat informace. Ani nevím, co zase chcem. Nevadí.
V tomhletom baru jsme ještě nebyli. A ono prší. A tohleto ženskou jsme už našli. No, dáme si nějaký drink. Obinat jídlo. Ne, nechci jídlo. Obinat nápoj. Tak nějaký ječmenák nebo co takového to bylo. Mimozemský večer v baru. Trošku mě zajímá, koho tady... máme tady i predátora. Chtěla bych tady někoho najít. Někoho, aby mi řekl info o domace. A třeba konečně ta latence jako trochu rozhoupá. Mohl by. Máme tady i nového mimozemštěna fialového. Hezkej. Ale já chci nějakýho vojáka. No, budeme muset asi zajít. Sorry, kámo. Skončí to brzy, ale já se musím vydat do vojenského baru. A další mimozemšťan. Jasně, tady máme tohodle toho, ale tak... Mohli bysme to ještě jednou zkusit. Mohli, sice asi nic nez... Konspirační teoretistka. Tato nic. Ona je blbý, že s tímhletím... už můžu. Tak nic, s tebou se nechci bavit, s ním se chci bavit. Tak jo, jdem zkusit získat svůj nějaký ten detektor. Jej, se chci zase na záchod. Běž na záchod nejdřív. Dobrý, na záchod jsme to stihli a teďka chci... Sakra, kde máme toho svýho? Sakra, kde je? Vidíte ho? Já ne. On mi asi odešel. On mi fakt asi odešel, nebo já jsem slepá. Divný. On mi odešel, takže ho teďka jdu pozvat znova na tohleto místo, aby mi přijel, protože chci ty informace. Oldřich spí, to je jako fakt. Já si musím najít někoho jinýho, sakra. Udělat dojem a získat detektor. Ne, že začneš zase cvičit. To jako fakt šla zase cvičit. Bože. Svést, to mi zase neprojde. A ona by chtěla taky spát. Tak jdem spát. Musíme to zkusit příště. Aha, počkat, já ho je mám. On mě dal. Ani jsem si toho nevšimla. Doufám, že tam bude ještě ten štítek, abych si to mohla přečíst. Že by to neměl dělat. Počkat. Páni byla jasně působivá, blablabla. Fakt bych to neměl dělat. Že ten detektor zasloužil může pomocí odhalit spor, který je pouhým okem neviditelný. Kde to máme? Sakra, kde je ten detektor? Vidíte ho, já ne. Mě podved. Nevadí. Běž chrápat. Komplety, sléknout se do dna. Ne. Ne, nepůjdu na rande. Bože. Můžu vám říct, že ten den strašně rychle utíká, jak s ní hraju. Protože furt něco dělám. A strašně to rychle utíká a svým způsobem prakticky za ten den jsem nic neudělala, ale vlastně hodně jsem toho udělala. Teda jestli mě chápete, jak to myslím. Lidi, máme tady vynález simí paprsek, takže máme tady nový vynález. Simí paprsek. Ale nejdřív si uděláme tyhle ty první dvě věci, co tam jsou, takže prohlédnout si. Jasný, teďka budeme experimentovat a povídat si zase s Vladimírem Čechem. Bože, je Vladimír Čech tamhle. Super. Vymýšlet nápady, tak dám ještě vymýšlet nápady. A teďka dostaneme takovou pistolku, to, nebo aspoň to tak vypadá, jo, má to ten tvar. A budeme moc, myslím, že kopírovat věci, ale teďka si nejsem jistá. Přenesem si to sem, aby, vidíte to, takový ten satelitík tady. Pojmenovat si paprsek. Pojmenovat. Šmoulinka.
Zmrazit spolupracovníka. Já můžu zmrazit někoho. Vložit do inventáře. Vymýšlet nápady ještě dáme. A dám někoho zmrazit, jo. Zmrazit. On za chvilku roztaje, jo, ale to vůbec jako nevadí. Tak jo, jdem se podívat, jak to vypadá, nebo hlavně vy se jdete podívat, jak to vypadá. A určitě si to i vyfotím. Škoda, že není na lepším místě, jinak bych si to vyfotila. Sorry. Zkoumejte pomocí mikroskopu. Použít. To je blbý, co? Čekejte. Jdem se podívat na detaily. Teďka má polovinu hlavy. No, už zase práci máme celou za sebou, takže se koukneme tady po... abychom mohli tady kopat, kutat. Z toho získáváte krystal. A nebo... Ale vidíte, to jsem si nikdy nevšimla, že tam jsou... Tohle tam dřív nebylo, myslím, že. No, anebo ty kovy z toho můžete získat. O, heureka. Uvnitř. Co mohlo být uvnitř? Nevím. Rubín. Je. Šmoulinka mi smrdí, musíme ji vykoupat. A tak aspoň si dáme nějaký krystaly do zásoby. O, jsme asi možná zase povýšení. Nemí vykoupat. A pozvem na schůzku toho, já nevím, jak se jmenuje, ten Číňánek. Ale musíme se jít vykoupat. Já vím, že se vůbec nestarám o našeho pejska, ale za chvilku je víkend. Půjdem to dnes oslavit? Nepůjde nic oslavit, že jsem byla povýšená. To bylo jasný, že mě povýšej. Ach jo. Dobře, takže jdem cestovat, jdem do báru a jdem si zavolat ještě toho druhýho kluka. Nebo my se vlastně ještě půjdeme seznámit s faktama od tohoto kluka, jestli nám náhodou už něco neřekne. Už můžeme vyšetřovat, jdem se zeptat na spory v laboratoři. Doufám, že mi něco řekne. Koupit ochranný oblek, super. Mám oblek. Dáš mi ještě něco? Asi ne. Dobře, tak jdem cestovat a jdem se podívat do té laboratoře zase. Protože se chci dostat dál. Ani jsem se nekoukla, jestli mi už tohle ta kytka vyrostla. Tak jo, jdem se teda podívat dolů. Já to asi zase vypustím, typuju. Ten, no jasný. Baru je prý dneska ducharský večer, nezajdem tam možná pak. Ale můžeme tady už dělat sestavit. Vyžaduje 15 hluků spor místních baru a pokuste se získat detektor infekce pomocí něj pak najednou hluk spor. Jo tak. No dobrá, ale... Sakra. Filtr na spory. Sakra! No tak nic, teďka jste nic neviděli, jo, stává se prostě. Jdem se zpátky vrátit do baru. A jdem si zavolat svýho hocha. Pozak Travin Chestnut, blablabla, jak se jmenuje? Tady. Doufám, že nespíš. Vypadá to, že zatím ne. Zmrazit, mluvit, zeptat se na spory v laboratořích. To se jako můžu zeptat jakoby všech. Asi jo. Ha, už mi přišel, no konečně. Udělat dojem a získat detektor. Teďka mě zajímá, co ona vytáhne na něj. A zase mi povídá, že by mi ho mohla věnovat. A proč mi ho rovnou nedáš? Svést a získat detektor. Tak pojď ho svést, doufám, že to neodmítneš. Prejo. Zkusíme to. Víte co lidi, zkusíme to na tu ženskou. Ta vypadá celkem sympaticky zatím.
jdem to zkusit s tou ženskou. Dejte mi chvilku a uvidíme. Lidi, jako fakt, já teďka s ní tady flirtu, vyměnila jsem si číslo, to je tady nový. A ona mi to žere. Jako fakt, musím balit holky, abych něco dosáhla, nebo abych něco prostě získala. Jako já jsem za to ráda. Kdo by nebyl. Ale holky. Tak jo, jdem to zkusit, jdem jí svést, protože... Oho. Mě fakt ty ženský asi žerou. Asi vím už s kým budem chodit, s nějakou ženskou. Teda to bylo něco. Ha, už ho mám. Jo, mám ho, konečně. Super, co se s tím dá dělat? Dá se s tím něco zeptat? Je, už můžu jenom mluvit o Strangeville, jasný. Ale tam byl něco, detektor infekce. Ha, dala jsem proskenovat oblast. Kde mě zajímá, co to bude dělat. Oh, zhluk spor. Vložit do inventáře. No, jdem asi domů a jdem se vyspat. O, oh, tady někdo je nakaženej. Vrátíme se domů, pohrajem si, nebo jdem spát hlavně. A další část si myslím, že máme za sebou, protože konečně máme detektor a v příštím díle budeme určitě hledat ty stopy, aby jsme se mohli dostat dál. Takže to si určitě nechám na další díl, protože nemůžeme to udělat všechno v jednom. A teďka jsem si všimla, že tady mám normálně obrácenou tuhle. Čeho já si nevšimnu. No lidi, já to tady nechám. V příštím díle budem hledat, hledat ty různý spory a dostaneme se dál. Takže se mějte krásně a ahoj!